se bylo 89 a 8 setin vteřiny. Celkem číslo 8 má Dagmar Becaničová a Obora Samson staj Dagmar Becaničová. Pěkně. Připraví se štěpí. Já nic nevidím tady z toho. Takže došlo k kontrole stanoveného času, on je upraven na 93 vteřin, takže jak to máš na vrátě, tak i vedeslo smrka mají 0 trestních bodů. Hop. Ona vyhla? Nevím. Ten očistočoval systému, naskočil a řekl 375 metrů za minutu. Podle jednohvězdového ST je rychlost 350 metrů za minutu. Proto došlo k této úpravě. Drží.